Dnešek je první ročník turnaje Františka Pláničky. My ho děláme ve spolupráci se Sláví a máme to jako součást celého roku Františka Pláničky, kdy slavíme 120 let od jeho narození. A je to, myslím si, veliká událost pro jak fotbalovou komunitu, tak pro desítku, tak pro Slávy. Patří to do celé řady dalších akcí, my jsme to strašně rádi. A když jsme tenhle první ročník plánovali, tak jsme vůbec neměli samozřejmě představu o tom, jaký bude zájem těch škol, protože je to turnaj škol vlastně. A ukázalo se, že ten zájem je enormní, vlastně jsou tady skoro všechny školy desítky, což při tom počtu těch škol a velikosti desítky je takřka neuvěřitelný, máme z toho ohromnou radost a myslíme si, že tady možná vzniká nějaká zajímavá tradice i do budoucna. Jo, zápas je dobrý, no stres. Dávali jsme gólíky, žádný jsme nedostali, tak se to má hrát. Jo, je to tu super, hráli jsme první zápas, užíváme si to tady a doufáme, že tady ještě vyhrajeme nějakou trofej. Jsem dal dva góly, asi jsem nejlepší z týmu určitě. Hrajeme fotbal, dobrý, je to kvalitní. Tohle byl první ročník turnaje Františka Pláničky. A jsem rád, že jsme to vyhráli. A doufám, že příští rok na to navážem další výhrou a dojdem si zase projít s tím.